Poslední chebskou synagogu, která stávala u křižovatky ulic Hradební a obrněné brigády, připomíná od minulého týdne nová pamětní deska. Ta byla slavnostně odhalena 10. listopadu, tedy přesně 66 let poté, co byla synagoga nacisty zničena. Pseudorománská synagoga stála na uvedeném místě od roku 1893. Byla přitom jednou z hlavních dominant města a významným náboženským i společenským centrem místní židovské komunity. Její zkáza nastala během takzvané křišťálové noci, kdy ji nacisté vypálili. Chebští židé pak museli z města uprchnout a řada z nich během války nalezla smrt v koncentračních táborech. Pamětní deska vznikla z iniciativy bývalého karolvarského rabína Samuela Bramsona. Na její zhotovení přispěli rovným dílem, a to po 50 tisících korunách, město Cheb a nadační fond obětem holokaustu. Součástí slavnostního aktu bylo také vystoupení hudební skupiny Tumbalajka a následná vernisáž obrazů židovského malíře a rodáka z Kinsperka nad Ohří Frice Lederera v blízké městské knihovně.